Musíme začít samozřejmě tím obrovským úspěchem na světovém šampionátu. Vy jste se tam dostali jako reprezentanti naši basketbaloví po strašně dlouhé době, po 37 letech, pokud se nepletu. A hned 6. místo, navíc před Amerikou. Tak s lehkým odstupem teď, jak to hodnotíš? Už ti to došlo? Jaký úspěch to je? Tak nutno říct, že pro nás osobně to byl neskutečný úspěch už se vůbec kvalifikovat na mistrovství světa. To, co se stalo v Číně, jenom potvrdilo to, že v Číně je možné všechno, protože 6. místo, to je prostě pohádka o českém basketbale, k tomu se prostě nic víc říct nedá. Kdyby ti to někdo řekl před šampionátem, asi bys mu nevěřil. Ne, to by nebylo možné před šampionátem. Jaký máš největší zážitek? Který zápas ti utkvěl v paměti nejvíc? Ono je to fakt dost čerstvé, ale teď jsme si tak jako probírali, jak to šlo rychle za sebou, že nás to možná trošku mrzí a musím říct, že ku podivu ten největší zážitek je z prohry a to je prohra, tuším, že to bylo nakonec o 7 s Řeckem. Řeckem, která zajistila postup. Přesně tak, my jsme, ta matematika basketbalová byla taková, že pokud prohráme o 11 a méně bodů a za předpokladu toho, že jo, Spojené státy americké porazí Brazílii, tak my postoupíme do top 8 a my jsme to tam ubojovali proti takovému týmu, jako je Řecko s MVP NBA. Já nejsem, nebudu se snažit vyslovat jeho příjmení, ale ano, ku podivu je to ta porážka z celého toho mistrovství světa. A tam ty jsi sehrál opravdu významnou roli, protože jsi trefil několik těch šestek, za to jsi sklidil obrovský pochvaly a neuvěřitelný uznání. Ty máš nervy asi ze železa, že jo? Ty jsi to vlastně zařídil. No tak to bych úplně neřekl, ale ty šestky tam asi důležité byly. A já musím říct, že protože ten zápas je takový ošidný. Samozřejmě, když jdete do zápasu, tak se snažíte vyhrát, ale když víte, že máte nějaký polštář těch 11 bodů, ono to vždycky jako dopadne tak, že je to vlastně kolem té hranice 11 bodů. A tak nějak jsem si o tom přemýšlel, že se může klidně stát, že tam budou nějaké důležité střely v rozhodujících chvílích. Abych řekl upřímně, když jsem šel na ty šestky, tak jsem se musel tak trošku uvnitř usmívat, protože jsem si řekl, jak jinak to rozhodnout než šestkama, což je nejjednodušší střela v basketbale, takže jsem měl takový jako mírný úspěch. No ale vy jste přitom měli na začátku nebo před šampionátem mizernou bilanci v těch šestkách, až pak se to teda samozřejmě díky tobě zlepšilo, ale neměl jste nervy, jo? Tak samozřejmě nějaké nervy tam asi možná probíhaly, ale... Ty jsi se usmíval, jsi říkal. No, tak ale pořád je to o čtvrtfinále mistrovství světa, což já evidentně nehraju každý den. A co se týče těch šestek, ono to je taková zvláštní disciplína, ono se to moc nedá natrénovat. Ono většinou, čím více tomu věnujete, tím horší to bývá, protože to je opravdu hodně o hlavě, kor v těch důležitých zápasech. Ale my jsme věděli, že my jsme tým s dobrýma šestkařema, my tam nemáme vyloženě někoho, kdo by šestky nedával, takže jsme tak nějak pořád věřili, že ty šestky přijdou a přišlo to v tu správnou chvíli.